Tak tady vidíte jednoduchou demonstraci prvků takzvaného internetu věcí, kterému se CESnet věnuje ze dvou důvodů. Jednak, abychom podpořili vzdělávání formou studentských projektů v této oblasti. A jednak máme partnery, kteří mají zájem o vývoj specializovaných senzorů pro internet věcí. Tady vidíte jednoduchou demonstraci senzor měřící pH, takže můžeme ho přemístit do jiné kapaliny. Ten senzor změří pH, odešle anténou informace do sítě internetu věcí, zachytí to nějaká brána, nejspíše asi nejbližší brána, která je asi kilometr odsud, a po nějaké chvíli se objeví změna informace tady na uživatelském rozhraní. Vzhledem k širokému záběru internetu věcí, CESnet nemůže spoléhat pouze na vlastní kapacity svých výzkumníků ve výzkumných projektech. Proto využívá různé další metody, například Fondu rozvoje, při kterém podporuje své členy v aktivitách, které souvisejí s výzkumem nebo s novými službami v oblasti internetu věcí. Konkrétnějším projektem je projekt LoRa sítě, kdy tato sítě postupně vytvářena v jednotlivých členských organizacích a propojována tak, aby sloužila jako infrastruktura jak pro výzkum, tak pro studentské práce.